Nej, ty vole, když má takhle tu nálepku, tak debilně v úhlu. Chceš to mít takhle, vole, někde, na něčem. Kurva. Nevím. Kdyby profík by dal. No. Až tady můžeš vidět co na elektriku, bychom to zapojili do Peugeota. Nemám, to sekačka je v piči. Aha. To úplně zhořelo, tam je to úplně ty vole plamen z toho vyšly. Fakt? Jo. Máš to natočený? Ne. Ty jo, Gone, smrdej ten benzín potom, pak to bude v autě smrdět. No tak ty vole, jak to mám udělat, když je to také debilní? No nevím. Kdyby to měli takhle tu nálevku, tak je to úplně v pohodě, vole, oni to mají také úplně skurvený. Vyžeň ten déšť. Z úhlu. Vidíš, já potřebuji trošku umýt auto, chtělo by to. Vyhle na myčku. Ty jo, go, ještě to tam pokope tu myčku. Na 100 korun? Ty vole, 100 korun, blázníš, víš, kolik na to jedu kilometrů? Není to vyplý? Ne, no, to hezky dlouho trvá. Aha. Já tomu nerozumím, víš, já otočím klíčkem a už to je zaplý, jako. Nebo to dám do zásuvky. To je úplně pro negramoty. Já už to něco dělalo. Ho. Úplně. Cítíš se jak negramot? Jo. Já se tě nedivím, kdybys měl tyk, tak by ti to šlo líp. To se v životě neměl na hlavě. Bude jenom mají profík. Co? Ty ho, to je sračka. Ta jedna se vysunula, druhá ne. To je kunda. Máš robovák? Asi nějaký v Peugeotu bude. Křížovej? Jo. Ten máš nabíjecím portu, ten ti můžu počírat. Co bude lidem moc líbit. Tak mám perák úplně vyřešený nabíjení v Peugeotu. Protože ono se to rozlámalo minule. No ty vole. A? A už nevím říkat. Trávo skurvená. Kleštičky by tě nestačily? Ne. No to je kladívko? No to je utažený jako vrtačko. No, tak já nevím, proč to u toho šoku vrtačkou, tyjo. Hele, podívej, Torx. Doklady od auta. Tesařská tuška. No já ti půjčím tady svůj verál. Na, nezničit. Ty vole, já nevím, ty mi protočil šroubovák můj kvalitní. Jsem ho vrátit do nabíjecího portu, abych tam mohl připojovat nabíjení. Kurva, to se smeká z toho. Ty vole. No to je totiž docela jako dobrý. Počkej, a není to PZ-ko? Ty vole, stržený, ale není to PZ-ko. To nevindám, ty vole, to vůbec nejde. To jsme skončili dřív, než začali. No celý je to nějaký vito. No jenom takhle. Tak už všechno. No. Takže jsme tady 2 hodiny rozšrobovávali. No protože vole, to je debilní úplně. Na těch křovinách, to jsou patenty ty pičo. Protože vole, jedna se odvíjí líp a jedna hůř vole, a pak se to také vymrdá. Úplnej profík. No, křivě to mám. To nevadí. Aspoň to bude hezký. Chceš pomoct? Dochází baterie. Jo. A tak už řízli to máš, ne? Řízli to máš, ne? To máš dobrý kotoučky, že neubývaj. To jsou vole nějaký, nevím, tohle. Jsou tyhle ty.
jsou tyhle? Jo. Ne. Tyhle rozhodně ne. Ne. I když tak vypadají, tak to nemůžou být ony. To nemůže být kotouček Luxtovos. Ty ubývají úplně nejvíc. Co ne? To já mi neříkej, že... Jo, to jsou oni, ale... Asi jo. Podívej, nebo on. Ty vole, vždycky ubývali úplně nejvíc, nejméně mi vydrželi. Už na to tlačí. No to pak nic neuříznu. Uříznu, podívej, traverzu. Má si přehodnotím na ně názor. Na traverzu íčko, takový jezky. No je na nich dobrý, že jsou milimetrový, tak dobře řežou. Tak, teď schválně jak rovně to uříz. Ty vole, ale docela půlka. No. Skoro jsem to trefil odhadem. Budeš dělat list z panenky z Lidlu? Jo, nechám to takhle křivě, schválně, šikmo to takhle dám ten konec. A bude z Lidlu, z panenky? Nebo si myslíš, že je moc silná na list? Já si myslím, že panenka z Lidlu by tohle zničila. Udělám na to výpočet, ale nevím, jako jo. Nejsem super jistý, vzoreček dám. Možná na 3D tiskárně vytisknu. Novou panenku. Novou panenku, no. Ta 3-tunová to zničí, že jo, tak by mohla být třeba 1,5-tunová. Doufám, že teďka, až to tady necháme ležet. Tak to tady někdo ukradne, jak já rozřezají. Já to video vydám, až když to odvezem. Ty sám? Jo. Že bys se rozhoupat, nebo já nevím. Já ti to dobře, dělá tady bordel. Je to výborný, výborný. Tak. To bude hodně držet. To hodně drží. To se spíš hojdá jenom. Rozebírání hradu v domácích podmínkách. Jo. No. Ale, to je docela profesionální. Lukáš píše, v kolik hodin nás má čekat. Nevím. Jo, to je docela pěkná bodička celé. Škoda, že mi bydlo je ovce. No, máme v té druhé taky, to bylo tak hezká, ty vole, že jsem těma ovcem rozdíčená. Jako ty. Chceš? No, to bude ideálně pro píchnutí kola. Prada funkční hřebík, lehce použitej. Ne, to není, to kliká na startování dubky. Teď ho bus, až bus se krátně to jebne do nohy. No, tak jsme přijeli úplně nevybavený, Milane. A přijeli jsme elektromobilem, tak nás nemusí trápit, že to stálo peníze. No, přijeli jsme elektromobilem, to je hezký. Ale nějak nám to moc nepomohlo. Zatím teda. Pomohlo! Hej, Kanadský mustek, to je s odrazivostí. Budu rozebrat toto, pak to tady všechno spálíme a pak to dáme na inzerci. Že potřebuji velkou stodolu, abych mohl mít všude ty Felicie, protože Felicii není nikdy dost. Jo, a potřebuješ statek? Statek, no. No, jaký? Musíš dát specifika. Velký. Ne, nepotřebuji velký statek, potřebuji statek, který bude mimo obec. Aby tam nebyly žádný sousedi, aby mě nikdo nesral. No, maximálně to můžu být já nebo Lukáš jako soused. No. Ale to nehrozí, to jsou oba daleko. To nevadí, kde to musí být? Někde, aby žena se mohla jezdit do práce. A to je ve Štětí. No. Takže někde, aby to bylo tak do 50 km. Mezi Štětím a Boleslaví. Ideálně. Někde to... Ideálně by bylo Ralsko, ale tam ty vole nevím, jestli něco bude. Tam je toho plno, ale nic není na prodej. Jo, takže lidi, nabízejte 100 dolů. Kolik máš peněz? Žádný. Žádný. Nabízejte. Peníze budou. My nebudem. Takže 100 dolarů s barákem, ideálně zadarmo. Musí tam být aspoň elektrika, nesmí do toho týct. No, elektriku už tak natáhne. Děláme panely. No, to by šlo. Děláme centrálu jak Indové, vole, z toho. Nebo Indové, ty. Ježišmarja, už ho tady zase nevytaví toho dementa. Číňani, uděláme centrálu z větrníku. Jo, která nefunguje. Ale na videu funguje. Povídal, dám tady větrník, dáme na strom a budu tady moc ty vole 4 flexy pohánět, větrák, ledničku, ty vole všechno. Čerpadlo na vodu ještě. Čerpadlo na vodu, no to potřebujeme do rybníku. Televizi. Televizi si tady zapnem. Jdem koukat. Ne, svůj YouTube kanál musíš pustit. Ne, pustím jeho. Jo, to je pravda. Abych mu k těm milionům přidal ještě něco tam. Za zhlídnutí.
Ty to je zarostlý, to je hrozný. No to také na tom videu asi nevypadá, víš, že to je zarostlý. No, vypadá to jako nízká tráva, ale ona má metr a půl. Když se tam postavíš, tak to vyšší než já. No, tamhle, tamhle je jako, tam už je patro další. Ono to tak jako srovnalo. No. To je krásný výhled, podívejte se na to lidi. To je nádhera, jo, tak tady je výhled úplně nejlepší. Hashtag ARV. By pan Hájek mě nevynadal, tak já jsem tady takhle znásilnil youtubera. Úplně krásně, úplně v luxusních podmínkách to tady děláme. No, úplně tady, protože pan Hájek by mě vynadal za to, že jsem pájel ty očka, jako bych to udělal samozřejmě okamžitě. Nám to připomíná teď je to tady zalisované. Videa z té Indie, takhle tady jo. Na zemi. No. Teď do toho mlátil kladívkem. No a kde je? Nevím, normálně kombinačka, on to zamáč kombinačkama, pak těma kombinačkama na to ještě mlátil do toho očka. Do druhé konec nechceš, jo. Nevím, co se na tom pane jako nelíbí. U červených ne, protože to půjde přímo do tady toho. A začátek jo. Začátek jo, ale konec přijde sem a tak tady nemusí být, ne, Lukáši, do toho očko. Ti tam můžu udělat dutinku. Ty umíš udělat dutinku? Umím, no. A tak když tam dám kablík, tak to mám lepší kontakt, ne? Asi jo, no, ale můžu ti tam udělat dutinku. Já si myslím, že dutinka nebude ale potřeba. Ale v návodu bylo psaný, že tam dáš buď to vidličku, anebo holej kabel, tak tam dej dutinku. To je pravda. Ty jsi to Lukáši neviděl, ne? On to neviděl, klimbík. On to neviděl, chudák, ale se musíš pustit. Ale to je jediný zábavný klimbík. Video s klimbíkem. Klimbík tady píšou v návodu, že tam dá buď to vidličku, anebo holej drát. Dáme rutinku. Ty vado, to bude úplně fotovoltaika, to bude Karel bude plno závidět. Já bych řekl, že jsou ty kabely máro oranžový. Styl mít oranžový kabel. Jo. Pan Hájek říkal, že ho nemám tahat z obýmky kleštěma, prej nevím proč. Z obýmky kleštěma? No, já jsem jenom tam také vyrvával kabel kleštěma z těch lamp v garáži a on mě říkal, že to je špatně jako. To je špatně jak mazat kuličko i ložisko grafitkou. A to jede úplně. Včera jsem tam dal podložky, 12 hezky. A jede to jak za mladá. Napnul řemeny. Jsem napínal řemeny heverem ze 120. Přední, aby to bylo takový jako různorodý. No, aby bylo vidět. Ale to je asi na 13, ale drží tam taky. Kacourek! Jak to, víš, co to stálo práce, to vyndat z toho roští tam. No. Vidím náhodou ten Peugeot krásnější, ještě když se tady dolícuje tohle takhle. No to taky dolícuješ a on to vypadne asi tak na prvním hrbu. Má stejný mech v blinkru jak já ve Feldy. Má tady velmi důležitou věc. No. Jo, to je velmi důležitá věc. A má ho zrezlý na jiném místě než ty? No jo jo, no, ale protože jsou zrezlý v obě. To záleží, to, protože tady to se víc tahalo, že jo? To je zrezlý zevnitř a tady to je zrezlý venku, pač se to tahalo méně. Kolik je tam míst sezení? Kde to je napsaný? 5. Jo, tady je to jasně napsaný. Nevidíte to tam. 5. Tak, kolik nás tady je? 1, 2, 3. No. No, tak nevidíš problém. Nastartuj. Máme odpojený kabel. Jo, to by jinak na tebe řvalo. Aha, myslím, že bychom urvali z zásuvky. Rn, rn. No, hotovo. To tam prdlo. Tak tam to můžeš pustit teprv v rádio. To je jenom prasklá pojistka. Pustíme rádio. No. Pěkně. A. Ty vole. No, to je jako přidat plyny, jo? No. Uou, no to jede. No. To fouká vítr. Kocourek je tam. Tak ho nepřejeď. Abych slunul to rádio, abych slyšel ten motor. Kocourek utek do Felicie. Si nezbořu sloupek. No, nezbor si sloupek, prašákoj. Já ti přijedu s pražskou Feldou a bouhnu ti do sloupku. Tak a teďka pojedem do práce. Ne, domů. Domů. Abych šel do práce. Tady to svítí zeleně, ty vole, no, 70% energie. No. A co světla, svítěj přední? No to si musíš rozsvítit. To umím. No, stejný tak to je dobrý. To je jako taková... Ludský Peugeoty. V našem Peugeotu, přesně tak. Ludský je, když potřebuje jezdit a tu je, když je potřeba opravit. A pes, tomu je to úplně jedno. Protože to neslyší to. Právě. Něco tady voní. Benzín, ve skřoviňáku. Co ti tady, jo, to je ta kuklice. Co ještě? Uděláme tak. Tyjo, Lukáš to bude úplně, to zahrabalo. No, to bude úplně jak, plnej. Jak s mým Peugeotem. Úplně tady je 156 amper, ne? To bude to barát jindy. Teď máš tady zavříno. My jsme jeli natankovat. No, my jsme někam dojeli, že jo.
No, až jste se mohli zatopit, ale teď je teplo. Lukáš to vůbec nešetří. Dáváš no, prostřed ampermetr. Jak to mám šetřit? Tam protože nemá, ampermetr. Nemá otáčku mě, jak má vědět, kolik má. No, přesně tak. Takže ukazuje furt na 70. 70 jedu. No, ale jede to úplně stejně blbě, jak ten můj náš dieselovej Peugeot. Jak to? Možná ten jede tak o malinko líp. Ten dieselovej má 50 kW. Tohle má jenom, no 30 no. A jenom když je to pořádně nabitý. No je pravda, že my jsme hodně naložení teďka. No to jsme, máme tady úplně, to ukážu, tady pak máme jdem. Kultury, potřebuji řadit. Ne, stačí jíst. Nemusím řadit. Nemusíš řadit. No já bych řadil. Wow, ty to tady řežeš. No tady to občas řežeš. Co? Kam jedem? Dopředu. Dobře odpověděl, ale dokladno jsme už dojeli. No, ale pak tam odpočíme doprava a vyjedeme zase další vesnici. Jo, tak to jo. Kladno. To je to město. Jo, tady se ti zobrazí 78. A uvidíš tady, že ti to tady klesá za tu nulu, teďka zrovna rekuperuješ. Já tam mám eko. Eko tam je, eko. To budu ještě muset sledovat, stáhle eko. No, to je úplně. A když je to v oranžovým, tak to... Permetry jak na kejvačce. No. No, dobrý písty tam nepotřebený, to má málo na to. Jo. Vůbec nebudou ani odchouzený ty písty. A kroužky a všechno. A volej v motoru, ještě nikdo nevyměnil. No, to byste směl vyměnit. No, jsem koukal, že vejfuk je úplně bez koroze. No, to by se zdivil, jak je reza teď, chci ukázat. A má to ještě katalyzátor? Ne, to už jsme ukradli. No, mám to vyříct do sběru. A blinkry to má taky. A ty varo, zatř už bych tam dal, to nechce. Já tam furt chci řadit, ty varo, ale ten posilovač je nějaký. Chceš ho zapnout? Ne, dobrý. Ale... Já tamhle vlezu jenom dopředu pod kapotu. Ne, to je dobrý, nemusíš, já jenom jsem zvyklý z Peugeota, že prostě to posilovačuje. Tady to taky posilovače, ale buď si vybereš o 10 km větší dojezd, nebo posilovač. Huuu, ty jsi tady přešel přestěhoval, Lukáši. No já jistě s tím jezdím hrozně opatrně. Hrozně opatrně, ale jsi přesouvá náklad. Kdyby jsi věděl, jak jezdím se svým nákladem, tak ten už přesunutý 100x. No jo, ale... Tady musíš brát podle. Ten náklad je super, on se ti přesouvá a on pak postupně zapadá do těch mezer a zatemuje se hezky, že už se pak nechce. Možná nějaký vyhřejvání kontrolku. No to je, že není v bufíku benzín. Není tam benzín. No. A už mu věříš tady tomu automobilu? No když jsem s tím teďka ujel hodně moc kilometrů, tak mu trošku věřím, no. Ano, trošku. Ale tak jako byl připravený, beral slanem, že jo. A když ujel 140... To jsem teda moc nevěřil teda. Když ujel 142 km a nepotřeboval lano, tak jsem si zkusil jet do Děčína a pak jsme dneska s tím zkusili jet i sem. Takže to jsou 2% důvěry. Víš, a kolik peněz si dal za jízdu takových kilometrů? 50 halířů kilometr mě stojí. Půl koruny kilometr. Takže to stálo nějakých 70 korun do Berhloj. Ale Berhloj mi to zasponzoroval. No vidíš, ti poslal do nejde. No, ne, on mě to nabil. No a nechtěl to, ještě mě, to bylo pak za cestu do Něčína, to mi to nabil včera, a ještě mi to nabije dneska za cestu k tobě. A on mi řekl, že to je tak málo peněz, že vzhledem k tomu, co sežeru, že to po mě nechce. Mě prý zažrádlo dá víc. Ale dostal donate už. Já jsem počítal LPG a tam dávám 90 halířů za kilometr. Peněz. Teď jsme jeli romantickou projížďku se skačkou někde. No, nahoře. Tady není žádná teplota motoru, nic tady není. Tady je teplota elektroniky, to si musíš tady v mobilu takhle zvolit, takže to tady zvolím a úplně to tady uvidíš. A tak tady už mačkám tu spojku. Nemačkej spojku, není potřeba, rekuperuj. Co tam děláš, Lukáši? Já bych tam mačkal spojku a tady nevím, podívej, co tam je. Dobro to dojde. Dobro to dojdu. Takhle vezmu. Jdu, akorát něco upadlo. Už jsi tady schodil diagnostiku. Já nevím, že za to trošku vezmu. To je detektor toho, že řešíš moc zatáčky. No, dej práce, že chceš je do práce. Tak cípni to. To nemusíš třeba ještě chvíle věci, blbosti. Potřebuji. Jak se jelo, Lukáši? No úplně krásně, akorát to neposilovačovalo. Když se ti jenom víc, že čeho zapojím. No, ale to já bych se bál, že bych nedojel.
Ještě, bro, je to hrozný vrak, padáš z toho poklice. Já nastavujte světla, se nevím, jestli mám vůbec rozsvícet. Taky jsem jezdil bez světla. A jak jsme se vrátili, to nějaký 10 km, už nabíjíme. Birel, jak se ti cestovalo? Výborně. Akorát to by to chtěl příště mít prázdný kufr. No teď kufr je dobrý, ne? Co se na tom nelíbí? To není kufr, to jsou sedačky. A teď jsme i 3 v tom dokázali jet. No. No, úplně to Birela tajnujnuju. No. Ale jako zlobí se to na mě, že prý jenom do 3000 W, ale... 3341 změří taky, tak jako já nevím, akorát to trošku hřeje. Ale zatím to nehoří. Radu benzín. Aha. To vůbec neznám. No. Čemu to je dobrý? Obrácená metoda. Aha. To je dobrý k tomu, že pak to auto díl jede. Mhm. To jsem dával baterky do kufru. No, to já ne, tam mám kufr prázdný. Proč to sypeš kolem sebe? Může blbej kanistra. Aha. Sandál doplňuji. Jo, to je něco jako blbý baterky? Jo. Jo, tak to chápu. A to je dobrý, to bys mi tam mohl dát taky. Na mě jsem si polil ruku a štípem je to jak idiot. Jau. To je jako když se toho nepustíš, tak to nepřestane jako elektrika? No, no, to musíš dolej do konce. To je hovno, no, ale kanistr je dobrý. Tu 3 dny není a oni by se muchlovali. No. Hrůza.